Ahoj, zde je Vidlák. Vítám vás na internetu a na YouTube. A v tomto videu bych rád krátce pohovořil o fotovoltaickém ohřevu vody. Jak vidíte, Vidláková fotovoltaická elektrárna právě jede takzvaně na plný výkon a s tím fotovoltaickým ohřevem vody to vypadá hodně pozitivně. Ještě než začneme, rád bych se představil, já jsem Vidlák, mladý kutil a vynálezce a tyhle ty věci mě jednoduše bavěj. A to, co tady vidíte, to je Vidláková fotovoltaická elektrárna, již druhé generace. Vlastně je to laboratorní zapojení nízkorozpočtové elektrárny. Já jsem ji poskládal z těch nejlevnějších součástek bazarových, co jsem sehnal. Takže tady to je 8 fotovoltaických panelů od přítele Ampéráka, kterého zdravím tímto. Výkon těch panelů mají 230 W píku krát 8, je to 1,84 kW píku. Jinak, kdo by netušil, o co jde, tak výkon fotovoltaických panelů se udává ve wattpících nebo v kilowattpících a je to takový jakoby špičkový výkon, který by ten panel dosáhl, kdyby byl dobře nasměrovaný na sluníčko a tu sluníčko by jaksi dobře svítilo nějakým vhodnou energií. Teoretický výkon. Takže tady máme 1,84 kW píku. Pak tam mám čínský měnič, který stál asi 4000, aby to v celé fungovalo, tak jsem tam ještě musel dát baterku. Jak vidíte, tady ze střešních latí je poskládaná taková konstrukce. Tím se nemusíme zdržovat. Konstrukce nějaká, kdybyste se podívali dozadu, tak tam jsou kabely, normální kabely, co se používají na elektriku, tím je to vedený do dílny. Prostě je to nejlevnější, nebo nejlevnější. No prostě postavil jsem to z bazarových součástek a z levných čínských součástek. Říkám tomu laboratorní zapojení, protože to ještě nemá všechny třeba bezpečnostní prvky. Nicméně už to laboratorní zapojení jeden rok funguje a já vám mohu říct tedy, co jsme vyrobili. A protože já vlastně většinu nebo všechnu tu spotřebovanou, tu vyrobenou elektriku dávám do boileru, tak vlastně můžu spočítat i návratnost fotovoltaického ohřevu vody. Takže nejdřív si to spočítáme teoreticky a potom si to spočítáme se zohledněním těch roční výroby a potom udělám takové zamyšlení, jak by to asi bylo, kdybyste si to postavili z nových součástek a jaká asi ta návratnost by byla. Takže tato elektrárna, o které teda je video, mě přišla zhruba na 20 000 korun. Já tam teda napíšu 20. A teoreticky by měla vyrobit ještě takhle. Jestliže ty panely mají výkon 1 kW peak, tak se udává taková jako zkušenost nebo takový empirický pravidlo, že vyrobí za rok 1 MW hodinu. Nazdar. 1 kW peak vyrobí 1 MW hodinu. Takže já tady mám 1,84 megawatt hodiny by to mělo vyrobit za rok. Takže do jmenovatele dám 1,84. A abych mohl počítat návratnost, tak já musím vědět, kolik vlastně stojí 1 kilowatt hodina. A teď jde o to, s čím vy to budete porovnávat. Já to budu porovnávat s plynem. Protože já jinak vodu ohřívám plynem. To znamená, místo plynu, abych nakupoval plyn, tak vlastně beru elektriku ze sluníčka. Teďko jsem se díval do ceníku a zjistil jsem, že můj dodavatel prodává plyn za 3 koruny 30 kWh. Takže, jestliže já tady ze sluníčka mám 1,84 kWh, no tak to směle můžu vynásobit 3,30 a vyjde mi vlastně, kolik by stála ta energie, kdyby šla ne ze sluníčka, ale kdyby šla z plynu. Takový věci jako účinnost kotle a takový to tam počítat nebudu. No a takže vlastně tady to je, kolik já ročně získám v penězích ze sluníčka
A tady je, kolik mě to stálo. Stálo mě to 20 a 1,84 × 3,3. A já tyhle ty výpočty si dělám doma v Excelu, protože v Excelu můžete změnit číslo, ono se vám to hned všechno přepočítá. Takže jsem si tam udělal takovou tabulku a tam mi to spočetla, takže 20 000 korun lomeno tady ty megawatt hodiny krát tohle. A mně to vyšlo, že návratnost Vidlákovi fotovoltaické elektrárny je krásných 3,3 roku. Jo? Takže to, co jsem tady zbastlil, se mi za 3 roky vrátí a pak už mi to bude jenom vydělávat penízky. Takže to byl první údaj. A druhý údaj. Vy si řeknete, no jo, ale Vidláku, ty jsi mladý kutil a vynálezce, ty jsi šikovný, ty máš kamaráda ampéráka a on ti prodal levný panely, ty máš kontakty v Číně a dokážeš sehnat levný měnič a tak dále a tak dále. Co my? My si to budeme muset kupovat v obchodě. Takže druhý řádek v Excelu já jsem udělal, kde jsem uvedl jednak nové ceny nových součástek a za druhé tady ta elektrárna 1,84 kW. To je málo, já bych potřeboval zhruba dvojnásobek. Takže jsem se díval na internet a tam jsem našel jakousi sestavu 3,2 kW, která má asi 7 panelů, pak je tam nějaký MPPT něco, nějaký měnič, který to dává do boileru, pak tam je přepínač sítí, takový nějaký věci jsou tam a ty sestavy stojí zhruba takových 50 až 60 tisíc korun. Takže 3,2 kW, 60 tisíc, ale to je bez kabelů a to je bez konstrukce. A ještě tam bude asi nějaká práce, budete potřeba možná i revizi, něco takového. Já jsem to teda odhadnul, nazdar, já jsem to odhadnul na 70 tisíc korun. Takže můžeme jít dál a tady si napíšeme 70 tisíc korun. Tady si napíšeme 3,2, protože to má větší výkon. A tady zase dáme 3 koruny 30. No a ono nám to dá, dejte kolik, jaká bude návratnost. Návratnost bude krásných 6,6 let. A ono je to celkem logický, Vidlák to stavěl z bazarových součástek levných, vyšlo mu to 3,3 roku. Jo, dobrý, čau. A já jsem to, a teda, když jsme to koupili z nových součástek, tak to vyjde dvojnásob. Takže tam nevidím vůbec žádný zádrhel. Myslím si, že i kamera by to tak nějak chápala. Co je nový, to je dražší. Jinak dobrá zpráva pro důchodce. Vy nebudete muset platit 70 tisíc nebo ještě víc. Pokud jste samostatně žijící důchodce, můžete použít dotaci Nová zelená úsporám Light 90 tisíc korun. Takže za těch 90 tisíc korun si to buď necháte postavit, anebo jsou dokonce firmy, které vám to postaví za korunu. Tu dotaci si seberou, no a vy to máte, ten fotovoltaický ohřev vody za korunu. Takže když si potom počítáme návratnost, tak logicky tady bude 1 koruna, tady bude třeba těch 3,2 a tak dále. No prostě pak se vám to vrátí třeba za jeden den. To je neúprostná ekonomika. Tak. A tady by video mohlo končit. Zjistili jsme, že Vidlák si to postavil s návratností 3,3 roku a když si to necháte udělat u firmy nebo uděláte si to z nových součástek, tak je to 6,6 let a pokud jste důchodce, můžete to mít za korunu a vrátí se vám to za den. Jenomže realita je trošku jiná než teorie. Takže si myslím, že tyto teoretické výpočty, no ještě je budeme potřebovat. Takže toto nejsou nové panely, toto jsou starší fotovoltaické panely a je možné, že ta jejich účinnost už není tak úplně stoprocentní. To je jedna věc. Druhá věc, támhle je jich a ty panely jsou tak trošku ne vůči jihu. Třetí věc je, ty panely nemají optimální sklon. Čtvrtá věc je, tamhle je dům, na východě by se dalo říct, a ráno a z počátku dne ten dům stíní, takže na ty panely nedopadá sluníčko.
A potom jsou tady tyhle ty stromy. A ty stromy se v létě pěkně rozkošetěj. A těma listama tady stíněj. A ono tam nemůže líst sluníčko. Takže my z toho nedostaneme 1,84 MWh, ale my z toho dostaneme, hádejte kolik? 0,2. Já, protože tam mám udělané měření, tak tam mám grafy a ono mi to ukázalo. A představte si, že ono ve skutečnosti to udělalo, vyrobilo za ten rok žádná 0,707 MWh. Takže do jmenovatele dáme jenom žádná 0,707 a návratnost mi vyjde ne 3,3 roku, ale vyjde mi návratnost 8,6 let. Což je 2,85x víc, skoro třikrát větší návratnost, než jsem si sliboval teoretickou. Jo? A to je docela dost. A to si myslím, že je takový docela, bych řekl, závěr nebo poznání tohoto videa, že jedna věc je teorie, co třeba ty firmy spočítají teoreticky, jak to, kolik to vyrobí, a jedna věc je praxe. Takže pokud já bych si tu elektrárnu stavil novou za těch 70 tisíc, tak návratnost by nebyla 6,6 let, ale 2,85x větší, takže návratnost by byla 18,9 let. A což už je skoro na hranici životnosti těch panelů. Na hranici takže, životnosti důchodců taky. Takže je možný, že by to bylo ještě horší. Čímž vás tedy nechci strašit, samozřejmě je možné, že tam mi třeba vypadnul drát a ono to vygenerovalo míň nebo něco takového, jo? Ale toto potvrzují mé výpočty. A ještě bych chtěl říct tedy, že já jsem to porovnával s plynem. Všechny ty návratnosti. Pokud vy byste ohřívali vodu drahou elektrikou, tak byste neplatili třeba 3,30 za kWh, ale platili byste třeba 6,60, no. A potom by vám tedy ta návratnost vyšla poloviční než tyhle ta čísla. Ale pokud vy třeba ohříváte vodu dřevem v kotli, no tak zase by vám to vyšlo ta návratnost větší, protože ohřívat vodu dřevem je levnější než ohřívat ji elektrikou nebo plynem. No, ale zase byste nemuseli v létě roztápět kotel. Takže takhle. Tak to je tak nějak všechno. Doufám, že jsem se někde neseknul v desetinné čárce. To by bylo trapný, kdyby to vyšlo 10x víc nebo 10x míň. Ale myslím si, že jsme přežili i horší věci. Takže tohle bychom taky přežili. Jinak já jsem do tohohle toho nadšenej. A ještě pokusím se spočítat příštím videu, anebo aspoň u sebe na papíru, návratnost fotovoltaické elektrárny, která neohřívá vodu, ale zároveň také šetří elektřinu a případně ještě prodává přebytky do sítě. Takže takhle. Tak, to je dneska všechno, mějte se krásně, užívejte si život, fotovoltaickému ohřevu vody zdar a ahoj!